Dnešní videoporadu na to, aby rozebrali oslabení a hru v početní převaze. Speciální týmy mohou rozhodovat. Zatím budou střídat kompletní čtyři formace. Teď je tu Kovářův první zákrok proti Nygrenově střele. To je borec, který mu ji hodně tvrdě vypálit a dostane znovu nabito na modrou čáru. Nygren už znovu napřehuje. Další rána a znovu Kovář vyráží. A opět do rohu, kde číhá na kotouče Danielson. Ten teď přihrává Heršlimu, to je další výborný střelec. A třetí střela Nygrenova a znovu připravený Jakub Kovář v naší brance. Za brankou Inge, Rosén, před brankou připravený Lundqvist, ale také dobře pokrytí. Franzénova střela prošla Kovářovi. Tak ta palba beků nakonec byla účinná a v čase 3.24 Švédsko využívá první přeslovku zápasu a vede 1-0. Joel Lundqvist doplnil tu dvojici Rosén-Ing a právě on to byl, který zaclonil výhled Jakuba Kováře po tom a tohle nahození, které to zase nebyla zase tak krutká střela. Francouz ten puk jenom nahodil na bránu. Ale byl tam výborně postaven Joel Lundqvist, který hodně zkomplikoval Kovářovi situaci. Podívejte se ještě jednou, jak tam je Lundqvist před ním postavený. Velmi snadno prošel Jimmy Eriksson, ještě Umark a Danielsona kotouče v síti, dostal ho tam Jimmy Eriksson a Švédové bleskově po 22 sekundách užívají dlouhou přeslovku, vedou 2-0 a Jakub Kovář se teď dostal do takové rozčilené konverzace s rozhodčím, zdálo se mu, že ho tam Jimmy Eriksson zatlačili s kotoučem za čáru, ale branka platí. Navíc to bylo po nádherné kombinaci, oni Švédové nabrali rychlost ve středním pásmu. Naši beci trošku ustoupili na modré, tohle to tady se mělo zastavit. Obráncem řekl bych, že to je Krejčík, vystartoval později, jak je to s tím pukem. A ne, ne, ne. Teď tedy Kovářova řada, Kovář se pěkně zbavil Rahimiho, jeho zcela fast vyráží. Ještě dorážka od Řepíka, v akci pokračuje Trončenský. Teď je tu Serencen, obtočil se kolem Trončenského Jakub Kovář, teď ani nevěděl jak. Ale tuhle další obrovskou šanci Švédů zastavil. Rosén. Je vidět, že tihle Švédové jsou opravdu ve výborné formě a Kovář teď zastavil kotouč v brankovišti. Dobrá výměna kotouče teď mezi Olešem a Sobotkou. Střela, kterou Fast vyrazil, ještě jedna dorážka. A Fast si raději podržel kotouč, teď dobré střídání naší první formace. Radim Šimek nevyhodil, Nygren. Hersley. A ještě dorážka Danielsona, proti které si lehl Jakub Jeřábek. Danielson, Umark, Nygren a Kovář. Ne, tak tam je Jan Kovář, který se ujal role rozhrávače od modré čáry. Trončenský, Kovářova zcela mimo. Další vyhrané buly, Joel Lundqvista, Francon. Kovář nestačil zastavit tu střelu, ale měl štěstí, že Dick Axelsson nespracoval. Anelev. Gulaš ho tlačí na mantinel a tohle je zajímavá pozice pro Buchteleho. Velmi rychle se spartianský útočík vytočil kolem brány. A teď velmi dobrá podpora našich obránců Šimek a díky tomu může vypálit. Filipy Kubalík tečoval těsně před Fastem a teď pozor na druhé straně 2-1. Jediný český bek tam zůstal proti Danielsonovi a ten trefil spojnici. Na některých hráčích, zejména kteří toho nemají tolik odslouženo v národním týmu, bylo v první třetině vidět velké rozjitření. A teď snadný gól Joela Lundqvista po práci Dicka Axelssona. Tak nevím, jestli tyhle dva příště vezmeme do letadla, Martine, protože teď úplně rozebrali českou obranu. A v čase 32.27 zvyšují na 3-0. Tam byl trošku nedůraz na našich útočníků, protože Dick Axelsson objížděl bránu, on místo střely přes hráče volil ještě takovou kličku, při které ztratil kotouč. Ten puk se dostane na naše hole. Takže naši útočníci nedokázali ten puk dostat do bezpečí. Podívejte se, teď v této chvíli je kotouč k mání. Takže že to je Kubalík. Krejčík, Buchtele, Guláš, teď dobrá rozborka švédské obrany až na tu poslední přihrávku. Ještě zcela, tam snad zazvonila tyčka a kotouč nakonec ve Fastově péči. Ale je znovu dvojice Inge Rosén. Podle toho, co... Ale pozor, to je škoda. Odražený kotouč dává Robert Rosén do odkryté brány a Švédové po dvou nezdarech v naší obrané třetině zvyšují na 4-0. Čas
37-15. Prohrané vazování v vlastním pásmu, Kotouč okamžitě na modrou. Hrozně jednoduchý gól. Jakmile Švedové vytuší nějaký slabší článek, nějakou chvilkovou nepozornost, tak okamžitě jsou připraveni trestat. A teď Jakub Kovář, Kotouč mu vypadl, je stále ve hře. Kovář v brankovišti a hra přerušená pro postavení Jingeho. Umark. Rosén. Umark. A tady je Jinge, výborně Kovář. Teď uplatnil své kilogramy v souboji s Jingem, ale špatná rozhrávka a obrovská šance pro Jingeho. A Kovář odolal. Kotouč je stále ve hře. Joel Lundqvist za brankou. Kronvál. Tři Švedové teď. Velmi těsně u pravé tyčky Jakuba Kováře. Rosén, Jinge. Hledal najetého Francona. Rahimi. Krásná přihrávka na Jimho Erikssona, který jde sám na Kováře a výtečný zákrok českého brankáře. Tohle je zatím Kovářova třetina. Ta spolupráce nebyla vůbec špatná. Horák teď v útočné třetině, to je nastupující generace. Potřebuje prezentace Gulaš před brankou, ještě Horák, Buchtele. Puk je v brance, trochu těžká cesta, ale je to gól. Prosadil se útok Romana Horáka, do kterého dnes naskočil Milan Gulaš. Čas 50-59. Fast tedy dnes nebude nulový a vypadá to, že Milan Gulaš si připisuje konečně svůj první gól v národním týmu. Tak se podívejme na historii tohoto akce. Celou akci začal Horák, který právě s Gulašem si vyměnil puk. Ten puk šel trochu naslepo a tam Buchtele dorážel backhandem. Puk se odrazil, nevím, jestli od Fasta nebo od někoho z obránců. Kovář nakonec odehrál na Trončinského, ten na Kováře, ale ta přihrávka nebyla přesná. Znovu Jimi Eriksson a je to 5-1. Oh, to bylo rychlé. Markus Sørensen vypálil okamžitě z přihrávky a Jakub Kovář se nestačil správně postavit proti střele. Čas 53-29, Švédové vedou 5-1. To byla neskutečně rychlá střela Sørensena, který vlastně čekal, on najížděl na křídle, věděl, že ta přihrávka přijde dřív nebo později. Byla hodně spožděná, už to vypadalo, že Švédové prováhali, že Jimi Eriksson prováhal ten ideální moment. Teď se dva Švédové srazili a Oleš může společně vystartovat a je to gól, který dává Jan Hruška. To je debit. Jan Hruška si počkal na Oleše, ale když viděl, že Oleš nějak moc nespěchá, prostě vystřelil na bránu a v čase 56-11 při svém prvním startu za národní mužstvo dává i první gól. A Jan Hruška byl možná tak překvapený, jak dokázal všemu jet, ale on už je to dané tím, že všichni mají za sebou 56 minut. A tady je to vidět na Olešovi, on by strašně rád vystartoval, ale už nemohl. A stejně tak Švédové byli dost pomalí v tomhle tom dojíždění. Rozhrávku ale riskl příliš přes Axelsona. Český tým už je kompletní, takže může zvýšit intenzitu v soubojích. Lundqvist tečuje a Švédové i v téhle třetině dají dva góly. Joel Lundqvist skóruje po druhé a zvyšuje na 6-2 v čase 58-43. No, na defenzivního hráče parádní příspěvek, tahle teč se mu povedla, tam dokázal nastavit hůl naprosto ideálně, ten půjčel modré čáry poměrně prudce, Johan Fransson, ale si myslím, že necílil tak úplně na Lundqvistovu hůl. A jo, jo, tam bylo krásně vidět to zpomalení švihu, tím, jak změnil směr a jak ten puk mířil přesně na Lundqvistovu hůl. Teď to bylo z toho pohledu zezadu krásně vidět. 5735 diváků. Teď ve stoje aplauduje Švédům, kteří předvedli výkon hodný kalibru téhle sestavy modrožlutých. Švédové dnes od začátku kontrolovali zápas.